Nikolas Monserat, Kruté moře Část prvá, rok 1939, učení Kapitola první Major královského válečného námořnictva v záloze George Eastwood Erickson seděl v baráku z Venitého plechu. Stulná haluzna plná průvanu stála těsně vedle vystojovacího doku Flemingových loděnic na řece Clyde. Erikson byl velký muž, mohutný a tuhý jako houžev. Muž na něho se dalo spoléhat a na kterého se nezapomínalo. Asi dva až tři a čtyřicetiletý se světlými vlasy, které začínaly pomalu šedivět, modré oči přímé jako pravítko, s vrázčitými koutky produkt humoru a 20 let upřeného pohledu na tisíce obzorů. V tomto okamžiku vrázky množil zamračený pohled. Nic sustraného, podléhali Elixon starostem, neukazoval je. Byly to jen tahy v obličeji, které vykreslí soustředění, přínos problém. Před ním na stole ležel ušpíjený a ohmataný fascikl nadepsaný. Úkol číslo 2891 stěhovatelné zásoby. Za oknem a přes celý dok přímo pod jeho povolanýma očima stála loď. Šedá, rozkramařená loď se skvrnami od mínia, řinčící nítovanočke, nítovanočkemi, zaneřáděná hromadami hoblin, bavlnou načištění a prázdnými sudy od bare. Fascikl a loď spolu souvisely, spojeny Eriksonovou zamračenou tváří. Byla to jeho loď měl připravit a velet kompas Rose. A v této chvíli se mu to nijak zvlášť nezamlouvalo. Byla v něm nelibost, pochyby, mozaika tolika věcí, které by normálně dovedl vyřídit hladce, pokud by si jich vůbec povšiml. Zcela jistě nebyla příčna v květnatém jménu lodi. Nikdo přece nemohl prožít 20 let na moři, nejprve u válečného námořnictva a potom v obchodním loďstvu, a nenarazit přitom na nejbizarnější jména na světě. Mezi nejošemetnější, vzpomněl si, patřilo jméno francouzské trampové lodi. Marie-Joseph Brinomar de la Tour de la Pune a k nejpodivnějším jméno uhelné lodi na východním pobřeží Jolly Nights, což znamená rozpustilé noci. Kompas Rose se nevymykala obvyklému rámci. Musela mít květinu v názvu, protože patřila k třídě nových korvet s květinovým názvoslovím a půjde to takhle dál, Erikson se musel v duchu smát, a dostanou se až na pompelišku, čapí a poměnku a po jménu jeho lodi nikdo ani nevzdechne. Tohle všechno byly ovšem jen bezvýznamné střípky. Skutečná obtíž vyvěrala nedílně z nastalého okamžiku dějin, ze začátku války. Když vypukla první světová válka, Erickson byl ještě příliš mlád, než aby byl do ní přímo vtažen. Nyní poté mu uvažoval, není li příliš star, aby mohl sehrát více než podružnou roli v druhém kole stejného zápasu. Právě v tomto okamžiku dostal v rámci staronové odpovědnosti novou práci, novou loď a také novou posádku. Teoreticky byl na všecko hrdý. Ve skutečnosti měm něm vrtali pochyby o této povinnosti a zajímalo ho jen, zdali se k ní hoď. Měl pocit, že vyšel ze cviku. Po desetileté službě ve válečném námořnictvu Eriksona v roce 1927 vyčlenili. Dvě svízelná léta se protloukal na souši a dalších deset s pocitem šťastného vyvolence řádila totiž krize a úpadek blízké námořní dopravy. Že má vůbec práci na moři, u paroplavební společnosti Dálného východu. Miloval moře, i když ne zaslepeně. Byla to cynická, sebou oporuhující láska mužek milence, které sice v hloubi srdce nedůvěřuje, ale nemůže bez ní být. U Far East Lines nebyl ovšem žádný ráj. Pokrok hlemíždí, a hrozba výpovědi nad hlavou jako nehybný mrak neustále. Během deseti let velel jen jediné lodi. Starému nákladnímu plavidlu o výtlaku 2000 tun, které s asmatickým chropotem na trase do holandské východní Indie vydávalo své poslední síly. Žádný vhodný úvod k odpovědnosti, kterou přinášela válka. Teď byl tady téměř s pocitem, že je jen za Majora G. E. Ericksona přestrojen s jednou válečnou lodí jeho veličenstva, kterou měl připravit velet 88 členům posádky a znovu si vštípit stovky podrobností běžného denního řádu nad to velet bojové lodi, kterou musí ovládat a použít jako zbraň. Bojová loď Zvedl oči od nekonečné podúřednické rumařiny kontroly zásob a zahleděl se znovu na kompas Rose. Byla zvláštní, trochu divná, i když bral v úvahu stádium nedokončeného zrodu, byla 200 stop dlouhá, široká, bachratá a stavěná čistě na protiponorkovou práci a téměř jen plovoucí plošina pro hlubinné nálože představovala prototyp třídy lodí které se mohly v budoucnosti vyrábět rychle a levně a plnit naléhavou potřebu ochrany konvojů. Stěže v rozporu s běžnou námořní praxí měla zasazen přímo před velitelským můstkem a objemný krátký komín za ním. Na vysoké příďové nástavbě činilo jediné čtyřpalcové dělo u něhož právě starší čele, střelec zkoušel náměr a zaměřování do směru. Vodící lišty hlubinných náloží vedli přes záď, připomínající verlibářskou šalupu. Navzhled to bylo příšerné, ale o to účinnější na moři. Erikson se vyznal v lodích a dovedl odhadnout i tuhle. V létě na ní bude k zalknutí. Neměla totiž žádné větrání s nuceným oběhem ani lednici. Většinou však na ní bude zima. O vlhku a nepohovlí ani nemluvě. Byla to o docela obyčejná mrcha a v rozběsněném Atlantiku bude poletovat jako pírko v průvanu. Víc o ní nemohl říci. Snad jen to, že je to jeho loď a že jí pomůže na nohy a přiměje k práci, ať má nedostatky a chyby jakékoliv. S posádkou si nedělal takové starosti. Erikson věděl, že z nic z autority nestratil, že si bude vědět rady, jak prosadit svou vůli, až se všechno urovná. Trhlina se může ukázat v materiálu, který on dostane ke zpracování. V rychle se zbytňujícím válečném námořnictvu nemusí být nová lodní posádka vzorná. Předvoj tuctu specialistů, podůstojníků už byl na lodi a převezme různá oddělení, dělostřelecké, úsek hlubiných náloží, zařízení pro zajišťování ponorek ozvěnou, ozvěnovou technikou, kterému krátce říkali azdik, telegrafní oddělení, signalizační úsek a strojovnu. To nebylo nejhorší jádro. Jenomže stav může být doplněn notrickými průšviháři, přímo z kasárenských bas i nováčky, které si válka přihrála přímo z dvorů fare. A důstojníci, první důstojník na palubě a dva poručíci, Ti mohou zmrvit všechno, co bude chtít z lodí do cíl. Erikson se znova zamračil, ale pak s tím přestal. Ať má jakékoliv pochyby, nesmí je ukázat. To je základní pravidlo. Je námořník a jedná se o námořnickou práci, i když na ní v tuto chvíli ještě nevypadá. Skonil se znova nad stolem s přáním, aby se schutí dovedl zabrat i do papírové vojny. Přál si také, aby první důstojník, který měl mít vlastně na starosti i tyhle papíry, byl člověk, jehož charakter by budil větší důvěru. Kapitola 2. Nadporučík královského australského válečného námořnictva dobrovolné záhody James Bennett, první důstojník HMS Compass Rose, Šinul si to po rozkramažené a hlučné horní palubě, jako by mu na ní patřil kdejaký mít. Za ním, v ústy horném závěsu, vykračoval poddůstojník telou kormidelník. Bened budil dojem tvrdého chlapa. Věděl to a byl rád. Všechno na něm, brunátná tvář, postava hromotluka a brigadírka nasazená do neobvyklého úhlu, to vše vyhlašovalo tvrdě uhněteného mořského vlka, který si nepotrpí na hlouposti a na Tak si aspoň připadal a při trošce štěstí s tím mohl proplout celou válku. Zcela jistě mu to zajistilo nynější postavení. I když si ovšem před výběrovou komisí příliš zaměstnanou důležitějšími záležitostmi, aby mohla přesívat Benetovi froskule o minulých zásluhách, na jazyku neseděl. Náhodou tomu chtěla, že když vypukla válka, seděl za psacím stolem v kanceláři rejdařské společnosti v Sydney. Povýšení na důstojníka dobrovolné zálohy se mu nedalo upřít. Ostatní šlo už jako po másle. Protiponorkový kurz, pohovor v Londýně a funkce prvního důstojníka na Compass Rose. Žádné terno tím sice podle svých představ nevyhrál. Hned z kraje moc papírování i když to hodí na krk poručíkům už, aby tady byli. Ale pro začátek tahle funkce ujde a pak se uvidí. Však se časem něco najde. Zatím je prvním důstojníkem téhle kocápky a nechá se slyšet. Karmidelníku, Rozkaz! Bened se zastavil u čtyřpalcového děla a čekal, až k němu telou dojde. Chvilku to trvalo, protože pod důstojník telou Jinak 17 let v námořnictvu, tři pásky a povýšení na vrchního poddůstojníka za rohem. Neměl právě růžovou náladu. Takhle si nepředstavoval, nač se dal dobrovolně. Místo pořádné lodi. Jeho poslední byla totiž bitevní rotilipals, Mrňavá, zapšklá skořápka a první důstojník, jako když ho sem přivedou rovnou z filmového ateliéru, a to ještě Kristus ví. Co to bude za lodní posádku, až přiharcuje na druhý týden. Telou, ovšem, stejně jako kapitán, byl odchovanec válečného námořnictva, což především znamenalo smířit se s daným úkolem a smířit se s ním za všech okolností. Jen velmi skrytě a opatrně, nesměl by ničemu škodit. By se přiznal, že něco takového jako tohle nebylo to, čemu uvykl. Kouří při zaměstnání, upozornil Benet ostře, když k němu Telou konečně přistoupil a ukázal na myřiče u čtyřpalcového děla. Telou si málem povzdechl. Ano, pane, nejedeme ještě úplně podle služebního řádu, pane. A kdo říká, že ne? Námořník, o kterém byla řeč, kradmým pohybem típl cigaretu a sklonil se horlivě ke své práci. Telou to zkusil znovu. Nechtěl jsem s tím začínat, pane, dokud nebude na polubě celá posádka. Na tom přece vůbec nezáleží, řekl Bennett břitce. Kouřit se bude, jen když bude volno. Rozuměno? Rozkaz, pane. Tak na to nezapomeňte. Ježiši, pomyslel si Telou. Ty Austrálii to musí vypadat. Jak se dál ubíral za prvním dobrou důstojníkem, přepadly ho ještě větší chmury. Tohle je nafoukané posera. A další dva důstojníci, ti poručíci, tak ti mají mlíko na bradě. Mrkl se už totiž tajně na rozpis stavu. Až na kapitána, který nevypadá zle, všechno říká, že mu tahle loď dá pěkně do těla. Kapitola třetí. Dveře baráku vedle domku se rozlétli a vpustili dovnitř zdravý závan větru. Kapitán vzhlédl a otočil se v židli. Pojďte dál, řekl, a pořádně zavřete dveře. Dva mladí muži, kteří stáli před ním, vypadali sice ve stejnokrojích s jediným tenkým proužkem dole na rukávě velmi jednotně, ale fyzicky se lišili. Jeden, ten starší, s pohublou tváří, byl vysoký a černovlasý. Tvářil se pozorně, Jakoby obezřetně vážil situaci, která už za krátký čas zapadne do příslušného řádu a kategorie, do zákrytu k stovkám jiných situací, s nimiž se v minulosti střetl a zvládl je. Druhý prozrazoval prostší vydání, pomenší, světlovlasý a nezralý. Velmi mladý muž v hrdé uniformě dosud nejistý, zasloužili si vůbec takovou výsadu. Když se na něj Eric, na ně, ně Erikson díval, napadlo ho. Vypadají spíš jako otec se synem a přitom nemohou být od sebe víc jak pět, šest let. Počkal, i když věděl, který začne. Starší zasalutoval a řekl, pane kapitáne, hlásíme příchod na Kompas Rose. Předložil proužek papíru. Erikson o něj zavadil pohledem. Vy jste Lokart? Ano, pane kapitáne. A vy jste Feraby? Ano, pane kapitáne. První loď? Ano, pane kapitáne, odpověděl Lokart v roli přirozeného mluvčího. Právě jsme přijeli z King Alfreda. Jak dlouho trval výcvik? Pět týdnů. A teď máte všechno v maličku, co? Lokart se usmál. Nemáme, pane kapitáne. No, tak aspoň něco. Erikson se na ně zahleděl pozorněji. Oba byly jako ze žurnálu. Extrovky z provozního serže, rukavice, plynové masky, jako by sem vstoupili přímo z výcvikové příručky. Však také oba otázků výstroje za dlouhé cesty od jižního pobřeží na tlejt důkladně protřásly. K rozkazům, které dostali, měli připsáno hlásit se admirálovi pro dozor podnikatelských staveb lodí. A bylo moudré, aby se podle toho také oblék. Kapitán ve staré seržové blůze s vyruzlý, zlatým pruhem na rukávě vypadal vedle nich, jako by měl na sobě obnošený divadelní kostým. Co jste dělal míru? otázal se Erikson po chvílce. Jsem žurnalista, pane kapitáne, odpověděl lokard. Kapitán se usmál a rozmáchl se po místnosti. A jak jste pro boha přišel k tomuhle? Jachtařil jsem, pane kapitáne. Mm -hmm pohlédl na Ferabiho. Co vy? Pracoval jsem v bance, pane kapitáne. Jak na moři? Jednou, když jsem měl do Francie, pane kapitáne. No, konečně, to se nám může hodit. Tak prohlédněte si loď a hlaste se potom u prvního důstojníka. Bude někde na polubě. Kde máte své věci? V hotelu, pane kapitáne. Nechte to prozatím tam. Bude to ještě nejméně týden trvat, než se odstěhujeme na loď. Kývlím a otočil se ke stolu. Oba mladíci trochu nejistě zasalutovali a odcházeli ke dveřím. Když je Feraby otevřel, kapitán prohlásil přes rameno: Mimochodem, když nemám na hlavě čepici, tak v místnosti se nesalutuje. Nemůžu vám totiž pozdrav oplatit. Správně je to tak, že při vstupu sundáte brigadírku i vy. Promiňte, pane kapitáne, řekl Hart. Svět se proto nezvoří, řekl Erickson, a hlas mu zazněl přátelštěji. No ale, ať je vám to alespoň jasné. Když odešli, na chvilku se zamyslel. Žurnalista, bankovní úřední, trochu odlehlé od jejich dnešní profese. Vypadají docela ochotně, a ten starší lokard budí dojem, když se na něj takto vydívá, že má hlavu na pravém místě. Na moři je zdravý úsudek k nezaplacení. Bez něj nejde skoro nic. Znovu se chopil tušky. Kapitola čtvrtá. Lockhart s Ferabim přešli do kdoku, zastavili se a zadívali se na loď. Viděli ji každý jinak. Lokard dovedl aspoň trochu ocenit linie a konstrukci. Před Ferabim ho jako by spadla z nebe. A každá maličkost na ní, zrovna tak, jako tisíce jiných věcí, mu dělala těžkou hlavu. Byl teprve šest týdnů ženat. Když se před minulý večer loučil s manželkou, svěřil si jí ještě jednou se svou nejistotou. A nevyhnul se ani pochybám o svém rozhodnutí. Ale drahoušku, ubezpečila ho tím svým hřejivým způsobem, který na něho tolik působil, ty přece dokážeš všechno. Vždyť to víš. Jen se podívej, jak si ze mě dokázal udělat šťastnou ženu. Bylo to nelogické, ale těšilo ho to. Všechno, co souviselo s jejich sňatkem, vypadalo takhle. Právě překonávali vzájemný osty, což se jim velmi líbilo. Fera by se rozloučil s novou manželkou Loghart s nikým. Kapitánovi sice řekl, že je žurnalista, ale neměl jistotu, jestli si vůbec takový titul zaslouží. Bylo mu 27. Šest let se na Fleet Street potýkal se životem jako nezávislý novinář. Naloučilo ho to mnohému. Ale nedalo ani zamák sebe ani ho to nezbavilo starostí, že by nevzmohl, nemohl žít bez novin to také nemohl tvrdit. Rodiče už neměl a závazky taky ne. Vystával z postele a za chladného rána si oblékal uniformu, řekl ženě, se kterou se naposledy loučil. Jak to, že jsme s tím začali už dávno? A tohle bylo pro jeho život příznačné nejistota, nestálost. Jestli se do něčeho s vervou pustil, dovedl také v zápětí polevit. Přihlásil se, protože byla válka. Vzal se k námořnictvu, protože věděl něco o lodích. Aspoň o těch malých. A věděl dost o navigaci. Nyní se cítil šťastný a volný a byl plný důvěry. Měl totiž rád změnu. Co jsou to za dráty? Támhle ústěžně otázal se Ferabi a ukázal na ně. Asi něco od rádia. Pojď, podíváme se na palubu. Přešli od ní hustek z a se skočili na palubu. Tu a tam vroubila její kraje námraza. Sama paluba vypadala spíš jako skladiště. Šude sudy s olejem, bedny s nářadím, svářecí agregáty a součástí výzbroje. Ze všech koutů k ním doléhal hřmot a někde napříjí rachotila pronikavěný tovačka. Lokard zamířil na záď a tam si prohlédl vrhač hlubných náloží. Podobný viděl při výcviku. Potom se stoupili do podpalubí a ocitli se v prostoru s kajutami. Vlastně tam byly jen dvě. Na té první byl štítek první důstojník a uvnitř jediná palanda a druhá byla malá důstojnická jídelna. Všechno vypadalo, jako by právě vypadlo z visu. Všude překážely rohy a kouty. Budeme to jako sardinky, řekl Lockhart po chvíli. A nás asi čeká společná kajuta. Jsem zvědav, jaký bude první důstojník, ozval se Feraby, oči na dveřním štítku. A tě, jaký je, musíme to s ním vydržet. Loď bude taková, jakou ji on dokáže udělat. Jak to? No jak si vzpomene, tak bude. Třeba je to sekáč. Možná pravý opak. Hmm, ale kapitán se mi líbil. Tis, jemu padl do oka, asi máš pravdu. Záložák, který něco dovede, stojí vždycky za to. Jenže na nás se obvykle dívají z patra. Na nás? No na nás, z dobrovolné zálohy. Lokard se usmál. Do dvou let jsme uvesla, uvidíš. S tou dobrovolností se vůbec netrap. Nakonec to bude naše válka. Koho jiného by na ty lodě mohli vrazit? Myslíš, že nám svěří velení? Lokard roztržitě přikýval. Právě si prohlížel spíš jídelny a zdála se mu až střeštěně malá. Pak, balubí! Zaborácelo jim nad hlavou. Hlas vyplnil a projel prázdnou jídelnu. Pěkný žvoun, poznamená Lokard. Po chvilce se ozval hlas znovu ještě pronikavěji. To platí nám? Otázal se Feraby nejistě. Obávám se. Lokard přistoupil ke schůdkům a podíval se nahoru. Co je? Narudlá tvář, orámovaná palovním průlezem, nevzbuzovala žádnou důvěru. Tím méně pak sám Benetův tvrdý pohled. Kristapána, to se tam schováváte? Ani ne, řekl Lockhart. Neřeklo se vám takhle náhodou, že se máte u mě hlásit? Ano, po obchůdce lodi. Pane, připomněl Benet nepříjemně. Pane, doplnil Lockhart. Za sebou téměř cítil Ferrabiho zdeptaný pohled. Druhý poručík je tam taky? Ano, pane. Nevěděli jsme, že jste na polubě. Nechte si ty zelený řeči, řekl Benet pochmurně. Nahoru a švihem! Čekal nahoře u schůdků a přejel oba zkoumavým a zamračeným pohledem. Vaší povinností bylo mě vyhledat, začal kysele s drsným australským přízvukem. Jména? Lokárt, odpověděl Ferabi. Eh, odpověděl Lockhart. Ferrabi řekl Ferabi. Kdy vás jmenovali? Před týdnem, odpověděl Logard a dodal. Hodnost propůjčena na zkušební lhůtu. To vidím, řekl Benet nepříjemně. Čouhá to z vás jako... A velmi názorně to ukázal. Byl jste už někdy na moři? Jenom na malých lodích, řekl Hart. Válení po jachtách jsem neměl na mysli. V tom případě nebyl. Benet se obrátil na Ferabiho. Co vy? Nebyl, pane. Ohromný. Který z vás je služebně starší? Byli jsme vyřazeni společně, řekl Kárt. Krista pána, to přece vím. Ale jeden z vás bude starší podle pořadí v námořním věstníku. Ještě nejsme v seznamu. Mene si všiml, že Lokart na něho upřeně hledí, odhaduje ho a to se mu nelíbilo. Jak to vypadá, ještě vám nespadla skořápka ze zadku. Lokart mečel. Hned si taky zjistím, co znáte, řekl Benet po chvíli. Viděl jste loď? Ano. Kolik je není požádných hydrantů? Čtrnáct, odpověděl Lockhart bez váhání. Vystřelil to jen na Zdař Bůh zcela jist, že to Benet taky neví. Až si to zjistí, nějak už se z toho dostane. Má, k moc chytrý, řekl Benet. Otočil se k Ferabimu. Co je tady za děla? Štyřpalcové, odpověděl Feraby po chvíli. Čtyřpalcové? Jaké? Vyštěkl Benet. Se závěrovým uzavíran, uzavíracím zařízením? Rychlopalné? Typ 4, typ 6, s jednotným silivem. Čtyřpalcové? Já, já nevím, skončil v zničeně. Zjistit! Prásklo to od Beneta. Zeptám se, až vás po uvidím. Oba se teď vrátíte do baráku a začnete s kontrolou TS. Ano, pane, řekl Gard. Otočil se od chodu a Feraby též. Odzdravit, ne? Nařídil Benet. Švihli rukou. Jsem tady prvním důstojníkem. Zapište si to za uši. Poznamenal ještě. Milý člověk. Prohodil Lokárt, když se vraceli. Už vidím, že se budeme snášet jako kočka s myší. Doufám jen, že on bude ta myš. Parchant jeden. Co je to TS? Otázal se Feraby malomyslně. Tajné spisy. A proč to neřekl naplno? Měl důvod. Jaký důvod? Lukář se usmál. Banální interpretace banálního Vojna není koviná. Takzvaný impresement. francouzsky. Francouzi se v tom vyznají ještě líp. Metoda zastrašování sypáním prachu do očí. Sehrát to dovede, to se mu musí nechat. Něco takového jsem vůbec nečekal, řekl Ferabi. Tady seš jenom poručíkem, kamaráde. Velmi věrně napodobil Lokard Beneta. Zapiš si to za uši. Ale který z nás je teda ten starší? Asi bude líb, když to budu já. Kapitola pátá. Nadešla noc a na kompas Rose se sneslo vděčné ticho. Tlukot kladiv ustal, Ruch i pohyb utichl. Poslední dělník odspěchal po prkeném lodním vůzku tramvaji, tehdy nekonečná nutnost nočních směn byla teprve před nimi a zůstal jen hlídač. Krčil se pod celtovou stříškou na zadní části horní paluby a proklínal nemilosrdný vítr, Kterýmu vháněl kouř z rožaveného dřevěného uhlí v kleci před ním přímo do očí. Loď se takřka neznatelně pohupovala. Po palubě přebíhaly bizarní stíny. Protahovaly se, až strnuli v nehybnost. Celé mravenčí hemžení Clydesideu ustalo. Řeka vroubená stichlými rozpracovanými trupy lodí, opuštěné loděnice a jezáby, ochrnule se rýsující proti obloze to vše jako by se propadlo ve spěněných peřejích války. Byl jen konec jednoho dne. Dne o nic lepšího, ani horšího, než ostatní. Jen lodě se přiblížili opíť svému dohotovení a práce o další stupínek svému vyvrcholení. A k dalšímu úkolům jejichž nekonečný sled bude mnohdy vyžadovat více trpělivosti než umu a ještě větší dávku vytrvalosti. Kajt tohle všechno už jednou prodělal. Teď v roce 1939 se toho pochopitelně ujme znova. Bez okázalé hrdinskosti. Okamžik, který nadešel, byl jen pouhý začátek. Na Prahu šestiletého úsilí měl odpočinek dosud své místo a nic nebránilo ani nočnímu spánku. Hlídač, starý penzista, si pobrukoval, chvíli se ošíval a pak upadl do dřímoty. Měl už válku za sebou. Poslední válku. Teď je řada najít. A tím štěstí přeje. ti nečekají na potkání zázraky. Ty patří mládí. Stáří se za zasloužený odpočinek. A trochu spánku už stydět nemusí. V rušné části Ergael Street, nedaleko nádraží, seděli v hospodě pod ústojník telou a šéf strojmistr Watts popíjeli před odchodem do ubytovny. Seděli tu od osmi večer. Každý už vypil sedm piv, ale na řeči ani chování to nebylo ještě zná. Telou se jen začínal trochu potit a Watsovi o něco víc než jindy zrudli oči. Seděli tu a vlastně neměli na vybranou. Biografie jaksi netál. Špinavá a nepohodlná ubytovna nevábila. Konec konců sedělo se jim tu docela dobře, a více jak doma se nemohli cítit nikde jinde. Bylo tu jako v úle a místnost překypovala hlukem. Telou s Otsem si tlumeně vyměňovali názory a strast. Pí to všem nezapomínali. A i když to už táhli o osmi, hlavu měli pořád čistou. Povídám ti, říkat šťastná loď, to bych o ní neříkal. Watts byl Scott šedivý, holohlavý, ve válečném námořnictvu těsně před výsluhou. Jeho přízvuk a telovův, jadrná skočtina a šťavnatá lenkerhyřština -lenker spolu drsně ladili. Něco jí k tomu chybí, tak je to. Kapitán nevypadá špatně. Za to čísla jedna, peolomek. Dneska večer slídil, blábolil mi něco o rozpisu strážní služby. Jo, mě, a přitom ta hromská hlavní hřídel není ještě pohromadě. Čím dřív mi dají degret na penzi, tím líp. Jo, kamaráde, je válka. Na degret si počkáš, poznamenal Telou. Natáhl dlouhý doušek a ucel si ústa. Dokud nevychladneš, tak seš v tom. Třeba se najde něco na břehu, nevzdával se voc. Za větrem, v kasárnách, tak něco. To by mi sedlo. Na můj vkus je tahle loď moc mrňavá. Že na ní bude k hnutí, tak to tedy nebude, souhlasil Telou. Panebože na Ripples mohl dát batalion vojáků a ani se nehla. Vodce se zasmál. Tatvá tvá Ripples, ať je s námi až na nás zautočí a provrtají nás. K tomu asi nebudeme mít nikdy daleko. Jak jen můžou chtít, aby takové kocápky chránili konvoje? To jsem blázen. V poslední válce i torpédovorce měli co dělat. Záleží to od taktiky, zarozumoval od váhavě. Taktika a ještě hodně k tomu, aby to vyšlo. Co tam máme vůbec za výzbroj? Jednu štěrpalcovou srabovou bouchačku a pár řad hlubinejch. Budou kolem nám nás plachtit jako labutě na jezeře. A ubytování je taky pro kočku, skočil mu do řeči vod s útkylou představou své předchozí stížnosti. Jeden na druhým, jsme tam našlapany jako zelí v sudě. Topiči s námořníkama. Jako by se někdy snesli. To přece víš, ne? Jo, a zvýšená přijď. Jestli má 6x4 stopy. Žádná kantýna, ani lednice, ani nucení větrání. Když se dostaneš od jídelny k můstku, nezůstane na tobě nic suchá. A kuchyně je Bůh ví kde vzadu. Jídlo bude jako psí čumák, než se k němu dostaneme. Ten, kdo tuhle loď navrhoval, musel mít kamaráda asi pořádně vypito, když to dělal. Měl by na ní sloužit, holomek jeden. Telou nabručeně nasál poslední doušek a když zaslehl barmanovu výzvu, končíme, přejel očima nálevní pult. Tak co, utrhneme ještě jedno na cestu? Já ne, čeká na mě zítra perná rachota. Ergail Street lučela lidmi opouštějícími hospody, a klopítajícími zatemnění. Byla lezavá zima. Na rohu ulice přiměl ostrý vítr vodce i Deloua, aby si zdvihli límce kabátů a vrazili ruce do kapes. Pán Bůh s námořníkama, řekl pro prosítěně, když přicházeli k zastávce tramvaje. Člověče, na moři to dneska asi bude vypadat. Však to sami brzo poznáme, poznamenal telou. Ode dneška za pár týdnů si na Ergil Street vzpomeneme. Jen počkej. Lockhart a Feraby měli toho právě dost. Většinu dne strávili v baráku, u doku, kontrolovali seznamy zásob, mapy a tajné spisy a co chvíli museli od toho a začít podle Benetových idiotských nápadů něco jiného. Seznam zásob nebral konce. Byly tu mapy i těch nejzapadlejších koutů světových moří. Na dně jedné krabice našli dokonce mapu Černého moře. To teda bude hezky dlouhá válka, zabručel kart, když si toho povšiml. A Bennett, který ho zaslechl, si neopomněl přisadit. Když se v tom budete takhle babrat, potáhne se to ještě díl. Nakonec se poslal s ubytovacím pořádkem, i když tohle byl nepopiratelně úkol prvního důstojníka, na kompasrou. Pracovní den skončil 6 hodin příkrou Benetovou připomínkou, ať se koukají objevit v baráku ráno o půl osmé, což bylo při hodinové jízdě tramvají z hotelu do loděnice poměrně velmi časně. Teď, když se dost pozdě navečeřili, leželi oba na lůžku společného hotelového pokoje, saušel Hall Street, feraby, ruce pod hlavou, hleděl do stropu, Lokard kouřil a listoval v příručce moře. Plát. Venku utichal rej syrových zvuků nočního Glasgowa. který sebou pohnul, opřel se o loket a zeptal se: Co to čteš? Bibli! Tedy naší Bibli, odpověděl Lokard. Hodně toho, co je v ní, odporuje skutečnosti. Týká se to snad prvního důstojníka? Lokard se rozesmál. Co pak on? Šmátrá zrovna tak jako my, taky hledá cestu, jenomže s větším kraválem. Posuzováno mírně. Fera by se zase natáhl. By se mi, jestli pak by se mi sem podařilo dostat ženu? Báječný nápad. Na lodi ještě hned tak bydlet nebudeme. Požádal bych o to. Koho? Snad Beneta? Nebo kapitána? Už slyším Benetovo? Ne. Začal jsem si totiž právě zvykat na myšlenku, že jsem ženáč. To ale nemusí být špatný pocit, řekl kart vážně. Víc než to. I při svý vší ostýchavosti ho nadšení prozrazovalo pravé ohnisko jeho myšlenek. Posledních pár týdnů to pro mě znamenalo všechno. Jinak bych snad ani nedokázal nic. Ona je, když si vezmeš tu pravou. odmlčel se a chvíli nevěděl, jak dál. Neměl jsi někdy pocit, že musíš mít někoho, komu bys mohl věřit? Mohl mu všechno říct? a nikdy se za to nestydě někomu, kdo je druhou polovinu tvé bytosti? Ne, řekl Lokard po krátké odmlce. To jsem, myslím, nikdy nepotřeboval. Pro mě bylo právě tohle důležité. Pro oba, myslím. A proto je tak zlé, když nemůžeme být spolu. Zkusí jsem dostat. Lokard zavřel příručku a zamáčkl cigaret. Zeptání tě nezabije. Konec konců kapitánova žena je tu také. A to je přece něco jiného. Třeba jo, a třeba ne. Zkus to a uvidíš. Lokar zase světlo a ulehl. Ach bože, proč musíme tak brzo stávat? Je moc práce. No jo, to bude ono. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Jo, a netrap se. Všechno je úplně jinak, než jsem čekal. Ta psina Kdyby tak nebylo. Dole v Hale, téhož hotelu, si Benet podle vypěstovaného zvyku napravoval náladu hovorem s nemožně vypadající rajdou, kterou sebral u barového pult. Pro nic víc zatím nerozhodl. Prozatím si potřeboval jen trochu pokecat. V Hale bylo plno lidí a hluku a vzduch k zalknutí. Brigadírka nad upoceným Benetovým čelem si zachovávala svůj nepředpisový úhel po páté či po šesté pozdvihovala žena svou sklenici se slovy Ať legrace, miláčku! Obličej milá bílý, připomínal spustošenou lepku. Černá sukně napnutá ve švech prastnutí prasknutí zdůrazňovala masitou výplň odpornou svou lákavostí. Ať Opakoval rovněž po několikáté bene. Napil se a hleděl na sklenici. Byla jste už někdy v Austrálii? Nebyla, odpověděla žena. Co pak je to za rohem? Není, to je pravda, je to daleko. A teď ještě na druhé straně pekla. Nikdy se tam už nedostanu. Ale jo, jen co skončí ta válka. To pro mě nemůže být nikdy dost brzo. rozmrzela se na piva. A ve Skotsku se vám nelíbí? V našem starým dobrým Skotsku? Přihodila ještě jednou nápad navíc pocházela zřejmě z londýnské periférie a její rádoby skočtina odposlouchaná spíše v music hallech zněla strojeně a směšně. Glasgow patří znáte přece tu písničku, popěla elegantně s prstem odtaženým a sklenici pokládala, jako by se styděla, že drží tak hrubý předmět. Ale jo, Skotsko není špatný, řekl Benet po chvílce. Však víte, jak to bývá, Máchl rukou přes pult, porazil sklenici a polil si kabát a kalhoty pivem. Rom do toho, vykřikl hlasitě. Na poznamenala žena automaticky. Mene se začala rychle otírat. Škoda dobrý opití, řekl a dodal. Skotsko není špatný, jenže Skotsko není sidny. Asi ne, souhlasila žena. Delikátním způsobem si hodila nohu přes nohu. Máte v Austrálii děvče? To bych řekl, odpověděl Benet. A ne jedno. Vzpomínáte, co? No, něco takového. No, dobře, řekla žena poněkud stroze. Dneska v noci mě čeká ještě dost práce. Zvedla z kabelku. Kam byste chodila? řekl Benet rozhodně. Dejte si ještě jedno. Děkuju, Nechci. Tak vás doprovodím domů. Je to daleko, řekla žena. Tramvají čtyři peny. Pojedeme taxíkem. Na mou duši vy se do toho ale dovedete dát, smekla se z židličky a stále odhadujícího náladu. A co se stane, až tam budeme? No, postarám se o to, aby to s vámi dobře dopadlo. S námořníkama jsem se už setkala, řekla žena. Saustala na má syne. To ne, připustila. Vy jste první, se kterým jsem se seznámila řečeno společensky. A k se máte na co těšit. Bennett se nazvihl se stoličky a schopil jí pod paží. Tak jdeme, že nekývla na barmana. Naviděnou, Frede. Taky tak, řekl barmán. Dobrou noc. Dohlídnu, aby byla, řekl Benet. Tenhle kousek práce je teď na mě. Přirazil si brigadírku ještě víc k oku a dodal mimořádně oplzle. Vlastně to nic malýho ani nebude, to vám zaručuju. A vy jste vážně důstojník, otázala se žena když vycházeli.